Já vás srdečně vítám na půdě Regionálního muzea v Českém Krumlově. Dovolte, abych se vám představil. Mé jméno je Martin Nechvíle a už měsíc a půl mám čest řídit tuhle instituci, což je pro mě opravdu velká čest, jsem tu moc rád. Dneska se setkáváme nad tématem kleť a podkletí, tentokrát očima archeologa. Tahle přednáška je v rámci výstavy Kleť, kam až oko dohlédne, která je zaměřená na dvě výrazná výročí, která slavíme 200 let rozhledny a 100 let chaty. Já se dneska vydám společně s váma a tímto vás zvu na společnou vycházku. Podíváme se na 4 zajímavá místa na Kleti, nejenom na vrcholu, ale hlavně v okolí Kletě, co se týká zajímavosti archeologicko-historická. Ale ještě než začneme, tak bych si dovolil vás upozornit na několik knížek, které se dnešnímu tématu budou vázat. Já, jestli dovolíte, vám je pošlu, klidně do nich nahlédněte, možná někteří jste už nahlédli, protože my budeme dneska hovořit o několika tématech a jedním z témat, které jsou velmi perspektivní a zajímavé, a jsou historické cesty. Tohle je publikace Jantarová stezka, což je zase pro znalce věc zajímavá, obchodní stezka vlastně z Itálie až do Pobaltí, směřující i přes naše území, zejména Moravu. Pro milovníky cest, ale nikoli jihočeských, ale středočeských, je tahle knížka. Jihočeská specialita je skvěle zdokumentovaná. Já si nepošlu všechny ty díly, ale je to čtyřdílná studie kolegů Zavřela a Kubů. Jeden je z Jihočeského muzea v Českých Budějovicích a druhý z Prachatického muzea a ti zdokumentovali všechny větvy Zlaté stezky. Tamhle jsou další díly a tady z německé strany od Paula Praxla. Dalším tématem je samozřejmě Kleť v pravěku a k tomu je tahle ta krásná knížečka, která už nejsem si jistý, jestli je ještě k sehnání, Pravěk Blanského lesa, čili to je zaměřeno přesně na otázky pravěku až do doby germánské nebo doby stěhování národů. Takže tu vám tady taky předám. A my budeme hovořit ještě o jedné lokalitě raně středověké a k tomu pro zájemce o raně středověká hradiště nebo hradiště jako taková, tak existuje tahle encyklopedie a pak my si odskočíme k jednomu exkurzu, co se týká vlastně zániku a násilí v raném středověku a to se bude týkat Budče, středočeské lokality. Tak jsem rozpustil mezi vás knížky a pojďme na to téma. Tak. Tu vám pak pošlu taky, tohle, anebo vám ji pošlu hned. To je středověká podkova, protože budeme hovořit o cestách a to je artefakt, který je skutečně autentický, není přímo z Kletě, je z okolí Frimburka, ale tímto se okovávali koně ve středověku a v raném novověku a je to nejčastější artefakt, který na těch starých cestách můžete najít, takže klidně se kochejte a pustíme se do toho. Co si přečíst, o tom jsem právě hovořil pro milovníky knížek samozřejmě v Českém Krumlově, nicméně některé tituly tam asi nebudou, takže jistí to Jihočeská vědecká knihovna v Českých Budějovicích. Tak, my se dneska, já si zhasnu, ať na to dobře vidíme, tady. Aha, takhle. Nováček, to víte. Tak. Na 4 místa. Podíváme se na vrchol Kleti, tu není potřeba představovat, nicméně ze samotné Kleti pochází jeden jediný pravěký archeologický nález. Je to taková drobnost a o tu vás určitě neochudím, protože je nesmírně zajímavá, byť ta interpretace není úplně jednoznačná. Pak se podíváme právě na zajímavé svazky dochovaných středověkých cest nad Vyšným, které jsou dosud poměrně neznámé, možná, že to tam někdo znáte v terénu. Pak se společně vyškrábeme na takový zdánlivý jako nevzhledný kopec Mlýnské vrchy, což je severozápadně od Chvalšin.
A putování ukončíme na raně středověkém hradišti u Ondřeje, což je kousek od Brloha, mezi Brlohem a Kuklovem. Asi taky někteří budete znát. Tak, pojďme na to. Kleť je vůbec zajímavé dobrat se, kolik měří. Takže když dojedete na Kleť, tak tam je všude 1084 metrů. Já jsem žil v tom Domění, podíval jsem se na mapy, tam je 1087. Baborať, nevím, asi to není důležitý, ale jenom, že to není překlep, je to taková disproporce. Viděl jsem i 1085, ale s tím se nějak budeme muset vyrovnat. Tak, Kleť jako taková je nesmírně zajímavá, protože to je skutečně jeden z nejstarších místních názvů nebo názvů hor, které jsou skutečně písemně doloženy. Už v roku 1263 ta Kleť měla to štěstí, že byla vlastně už od 13. století hraniční horou, protože tam po masivu Kleti vedla hranice majetku cisterciáckého kláštera Zlatá Koruna a tohle je krásná listina, vlastně zakládací listina zlatokorunského kláštera. Tady je vždycky krásný, jak kdo pracujete s Wordem, že jo, tak to je jako zarovnáno do bloku a tady teda to musel být docela křeč, aby to pěkně ten písař zarovnal, protože to se prostě nedalo vymazat, jo, to byla pergamen z oslí kůže pravděpodobně a to bylo docela zvláštní. Zvláštní je na té listině to, že ona popisuje hranice klášterství, ale ten vlastní klášter v té listině není vůbec zmíněný. Ale to je na samostatnou přednášku. To dneska pomineme. Pro nás je teď důležité, že poprvé je to tady přesně v té listině zmíněno ad montem na Kleti. Čili ta hora se nemenovala Kleť, ale jmenovala se na Kleti. Ad montem je jako k hoře nebo u hory na Kleti. Jo, takže na to upozorňuji, to je docela zajímavé. Potom, když se podíváte i třeba na Wikipedii, tak tam je vlastně postup, jak se ten název měnil. Jo? Tak Mons na Kleti, to je jakoby jednotné číslo, takhle v různých podobách Kleť, Kleta. Němci se dostavili až kolem roku 1700. Jo? Takže Kleť je česká hora, trošku šovinismu neuškodí, že jo? A vždycky byla hraniční, a budu o tom hovořit, byla hraniční i jazykově. Až do roku 1945. Tady máme část textu té zakládací listině a je zajímavé, že tam je skutečně několik těch místních jmen. Bulový, to je kopec, který tam dneska to jméno stále drží. Čili to jsou jména, která více než 753 čtvrtě tisíciletí si drží svůj název, který je až dodnes, což je i v rámci Čech docela zajímavé. Tak, tady se podíváme vlastně na tu hranici, která je zmíněná, to se týká Boleticka, takže tady máme hranici, kterou lze rekonstruovat na základě těch pevných bodů. Ta listina totiž hovoří o jednotlivých bodech, aby vymezili geograficky území toho klášterství, tak oni se museli chytit některých věcí, lokalit, řek, které byly jasné. A tady vzhledem k tomu, že to Českokrumlovsko bylo kolonizované ještě velmi zřídka, kromě Boleticka, tak ta lokalizace je velmi povšechná. Co je zajímavé, kromě hory na Kleti, o které jsme se zmínili, tak už jsou zmíněné Boletice, Kájov, Záhorkov, Kladné, Křenov. Byly to pravděpodobně nějaké dvory, ale co je zajímavé, třeba hora Radiš. Montem qui Radiš, čili hora zvaná Radiš, zase do dneška stejný název a ta hora Radiš, Hradiště, tam se skutečně nachází hradiště ze starší doby železné, byť teda odtamtud pochází pouze několik omletých střepů, ale je velmi pravděpodobné, že zase ta tradice, že ti lidé věděli, že ta hora je něčím významná, říkali je Hradiště a skutečně tam Hradiště bylo. Ta ústní tradice vlastně doputovala přes tu hlubinu staletí a tisíciletí téměř až k současnosti. Tak, tady je zase zajímavé, že ta Kleť skutečně je hraniční hora v podstatě téměř 700 nebo více než 700 let, téměř 800 let.
Tady máme rozsah klášterního panství Zlatokorunského kláštera, což je toto. Tady máme Horní Planou, důležité obchodní centrum Chvalšiny jako druhé a pak samozřejmě Netolice a tady vede ta hranice. Je to přirozená geografická hranice, ale je zajímavé, že od toho roku 1263, kdy to 100% nebyla ještě jazyková hranice, se to postupně v tu jazykovou hranici ustálilo. Tak. Vlastně, co se týká i jazykových souvislostí, o tom vypovídá vlastně tato výstava, která je tady kolem nás, která je přístupná až do 28. října. To ještě podotknu, ten den bude volné vstupné, je poslední den výstavy, využijte to, projděte si celý tento krásný dům, včetně tedy výstavy o kleti. No, tady jsme se přenesli do žhavých a takových jako nepříliš pozitivních let 30. A toto je skutečně jazyková nebo národnostní a v podstatě i jazyková hranice z konce 30. let, kdy tady opět Kleť, hraniční hora, tady zajímavý ten jazykový ostrůvek ve Chvalšinách. Toto je vlastně českojazyčné a německojazyčné území. No a o čem budu hovořit? Tak, tady někde v severozápadní od Kleti, zhruba 150 metrů, nevíme přesně kde, byl nalezen jeden artefakt, tohle je vlastně digitální model terénu, když se odfiltruje vegetace, tak někde mezi vlastně tou televizní věží a rozhlednou byl nalezen jeden takový nenápadný artefakt, přeslen, hliněný přeslen, který je pravděpodobně z doby železné. Pravděpodobně z té starší části, čili v době před Kelty, byl nalezen roku 1958, když se tam kopal zhruba v hloubce 2 metry výkop pro vodovod, takže bystří pracovníci hvězdárny, tak ho sebrali a předali archeologu Antonínu Benešovi, který jej odevzdal a do dneška se nachází ve sbírkách Jihočeského muzea v Českých Budějovicích. Kde se tam vzal přeslen? Jo? Přeslen to je prostě taková věcička, kterou si hned za chvilku ukážeme. Jak jsem říkal, je to jediný pravěký nález vlastně z celého masivu Kleti. Samozřejmě známe lokality, jako je Třísov, to pod Kletí, o tom budeme hovořit, ale z té vrcholové části skutečně je to dosud jediný, ale myslím si, že do budoucna nás bude čekat nejedno překvapení. Co se týká názvu Kleti, tak z toho člověk opravdu není moudrý a myslím si, že můžeme říct bez studu, že na 100% nevíme. Jo? Když se podíváte do nějaké jazykovědné toponomastické literatury, tak to může být údajně ze staročeštiny, komůrka, sklep, hrot, špice. Tak si z toho vyberte. Jo? Podle mě to není zas tak důležité. Úplně špice teda, já jsem původně ze severních Čech, tam máme Ještěd, to je špice. Jo? Kleť je skvělá, ale teda špice kromě té televizní věže tam úplně jako nevidím, takže těžko říct, možná nahoře jsou různá skaliska, která mohla být i v pravěku nějakým způsobem využívána k účelům kultovním, nevíme, těžko říct. To mají rádi archeologové, když něco nevědí, jak to bude asi kultovní. Že jo? To je takový jako krásná přihrádka pro věci, které neumíme pojmenovat. Tak, tady vidíme vlastně mapu vlastně jediného nálezu. Takhle to vypadá. Jo? Máte 3 cm, to je takhle prostě malinký kus vypálené hlíny s dírou. Ten přeslen je vlastně závaží, který se používá při různém tkaní, nebo třeba když se rozdělává oheň třením. Kdo jste byl třeba v Dobrkovické jeskyně se podívat nedávno, když jsme tam měli akci, tak tam se rozdělával oheň. Samotného mě překvapilo, jak to je jednoduché bez syrek, když se to umí a ví se jak na to. Tak takhle ten archeologický nález vlastně vypadá z té vrcholové části. Tady vidíte, to osídlení je vlastně tady máme Dívčí Kámen, Třísov, Křemešsko, Brložsko, pak tady Chvalšinsko, Českokrumlovsko. Všude je to vlastně prstenec kolem Kleti, ale na té Kleti nic, kromě z toho jednoho malého drobečka. No co to je přeslen? Jo, tady ho vidíme. Tady lepá děva tká přízy a ten přeslen je vlastně setrvačník závaží, který se používal
pro tento účel. On mohl být z různých materiálů, mohl být kamenný, mohl být dřevěný, mohl být keramický. Můj kamarád, když byl v Himalájích, tak říkal, mě překvapilo, a on je teda archeolog, překvapilo mě, že tam chodí ty paní ženský v 5000 metrech a předou přízy. Jo, a mají tam ty přesleny, protože oni jdou, mají čas, mají obrovské plíce, mají výdrž, tak jako dámy jsou takové, že prostě využívají čas, tak ona prostě jde a plete si, takže těžko říct, proč na kleti, mohlo to mít naprosto jako prozaický důvod, jo, proč přeslen, ale opravdu to jsou spíš jakoby více otázek než odpovědí. Jinak tohle pro milovníky knih, tohle takzvaná Velislavova Bible, kolem roku 1340, to je úžasný pramen, hlavně teda obrazový. Jo? Takže z toho je tady ta paní a jsou tam biblické výjevy, jo, ale různé naturalistické scény. Takhle vypadal vrchol kleti, zase Muzeum Fotoatelier Seidl, který od nového roku přejde pod křídla regionálního muzea, moc se na to těšíme, budeme je tady srdečně vítat, takže a bude tady i velká výstava od března do konce srpna, takže to vás ještě pozveme, to ještě bude v médiích hodně. Takže tady máme několik snímků právě z muzea Fotoatelier Seidl, takže z počátku 20. století obecně se říká vždycky, jak v dnešní době je potřeba pečovat o lesy, máme jich málo. Od středověku žijeme v nejlesnatější době. Jo? Když se podíváte na staré fotky, všude vypaseno, vykáceno, jo? Tady přesně vidíte vrchol kleti. To asi už nikdo z nás nezažije v tomhle stavu, pokud nepřijde nějaká vichřice. Jo? Takže ty lesy se za posledních 500 let využívaly mnohem víc, než třeba v současné době. Jo? Což je pozoruhodné a podíváte-li se i na staré mapy před 100 lety, ale i starší, tak je to až zarážející. Když se podíváte na fotky Křížového vrchu, dneska už pomalu zase zarůstá, ale tam vždycky, jako, jak tam vyrostla tráva, tak tam naběhla nějaká kravička a hned to spořádala, takže všude byly krásné výhledy a tady máme tu nádhernou rozhlednu, o které tady velmi, velmi erudovaně hovořil kolega Ivan Slavík, který je kurátor této výstavy. Tak, tady ještě několik notoricky známých snímků. Krásné, tady máme Alpy. Tady je Kájov, tady pak Hořice na Šumavě a potom Lipensko. To už je takové jako déjà vu, jak z jiného světa opravdu ty Alpy. No a tady zase snímek vlastně ze severu, takový žánrivý, s tou kletí, jak jsme všichni zvyklí, tam s tou zabodnutou jehlou z těch 70. let, tak takhle to vypadalo ještě jinak. Tady to, já jsem si říkal, co to tady je, a on tady nějaký vlas, to je chyba, jo? To není nějaká křivolaká cesta. Tak. První zastávka je za náma a teď se podíváme na staré cesty nad Vyšním. Víte o nich někdo? Znáte je někdo? Byl jste tam někdy někdo? Ne? Tak to by mohla být novinka pro vás. Když se vydáte vlastně z Vyšného, tam je naučná stezka Granátník, tak tohle je ta cesta. A když se podíváte, tak v lese kolem vás bude několik takhle dlouhatánských rigolů. To je v podstatě takový důležitý komunikační středověký uzel, jo, který se nám tady krásně zachoval. V rámci Čech jich je celá řada, ale na kleti takhle krásně dochovaných historických svazků cesty skutečně velmi málo. Neříkám, že jediný, to určitě ne, ale v tom rozsahu té četnosti, protože místy, ty cesty, které si teď ukážeme, jsou vedle sebe 6x i 7x, jo? Což je velice zajímavý. Tak, přesuneme se sem, vlastně do podhůří. Tak, tady máme Vyšný, vlastně to historické Vyšný je až tady dole, tady to je pak vlastně novověká zástavba a my budeme hovořit o tomto úseku. Tady je modrý obrázek, tady je potom vlastně modrá značená cesta turistická, tudy vede, ale my půjdeme, tady můžete nechat auto buď to tady nebo tady a vyjít si nahoru údolím tohohle bezejmenného potůčku po té naučné stezce. Tak, tady máme ještě vojenské mapování josefské, kde je to tento prostor. Tahle ta stará cesta už tady je vidět, ale zase, když se podíváte, toho lesa je mnohem méně než třeba dneska. Tak, mapa stabilního katastru, tady je zase vidět ta stará komunikace, ale všimněte si, že ta síť cest, která je vlastně dneska na kleti, tak to všechno vzniklo až zejména v 19. století v souvislosti s hospodařením, s potřebou vlastně
hospodařit v lesích a stahovat dřevo z těch lesů. Jo? Jinak ve středověku středověký člověk byl velice jako účelný, takže ty cesty byly co nejkratší. V co nejmenším stoupání. Velmi výhodně využívali ten terén, aby se tolik nenadřeli oni ani zvířata. Takže takové ty vyhlídkové cesty, které máme dneska, aby bylo vidět, tak to ve středověku jako nefungovalo. Turismus vlastně jako takový začal existovat až koncem 19. století. Když už díky průmyslové revoluci se uvolnily kapacity, tak lidé začínají masově cestovat. Takže i vlastně ta infrastruktura kleti a okolí je skutečně dílem až novověku. Tak, tohle je zase síť uvozových cest a to jsou, vidíte, tyhle špagety, které jsou tady tak jako zvláštní, protože když se podíváte na klasický letecký snímek, uvidíte jenom les. Tak, tohle je síť vlastně dnešních stávajících cest, většina je asfaltových, některé jsou zpevněný. A teď tady promítnu toto. Toto jsou původní středověké cesty. Všimněte si, že jsou různě odbočujou, vyhýbají se. Jo? Některé úvozy jsou hluboké, třeba až 3 metry. Doporučuji to jako výlet jít někdy na Kleť právě touhletou cestou, kdy vlastně půjdete ve stopách středověkých ani ne tak poutníků, ale prostě lidí, kteří transportovali zboží, služby i vlastní ideje přes Kleť. A co vlastně spojovala ta cesta? Ta cesta spojovala, tady máme vlastně vrchol Kleti, tohle je mapa stabilního katastru, čili vlastně takhle vypadala krajina zhruba před 200 lety, což je jako úžasný mapový zdroj, kde vidíme ta historická jádra, tady je Zlatá Koruna, jo, Krumlov je někde tady mimo, tady je Vyšný, který je poprvé zmiňován roku 1272 a ta cesta, která vedla tudy a i z druhé strany jsou ty sítě cest zachované ne tak dobře, ale ta cesta spojovala Vyšný s Krásetínem dál na Holubov a na Křemži, čili vlastně Krumlov, Vyšný, Krásetín, Křemže. Tohle je jedna z páteřních původních středověkých cest, která překračovala masiv Kleti. Tak, co víme? To je ten úsek, o kterém hovořím. Já jsem říkal Krasetín. Pardon, omlouvám se místním, ale on je tak krásný, že to evokuje. Takže takhle to vypadá. Jo? To vypadá, když tady někdo dělal nějaký hlubokou orbu. Jo? Nikoli věk. Takhle vede ta stávající cesta a teď vedle jsou ty úvozy. Oni jsou hodně v podstatě ohrožený těžbou dřeva například, jo? Protože přijede těžká technika, zasype to, aby se tam projelo, ale to jsou opravdu památky staré třeba 800-700 let. Vlastně dopravní stavby to jsou svého druhu. Tenhle ten úsek, který jsem zmiňoval, vlastně překonává výšku zhruba 220 metrů a potom zase z té vrcholové části putuje dál do toho Krasetína, Holubova a dál na Křemežsko. Datace zase nemáme odtamtud žádné zatím archeologické nálezy, ale myslím si, že kdybychom se tam prošli třeba s detektorem kovů, tak tam najdeme nějaké ztrátové věci, možná nějakou drobnou minci, podkovy, různé drobnosti, určitě ne žádné poklady, protože to jsou prostě komunikace. Je zajímavé, že ta síť novověkých cest, těch schwarzenberských, vlastně na ty středověké navázala jenom z malé části. Jo, že prostě ten účel těch novověkých cest byl trošku jiný než těch středověkých. Ty spojovali primárně sídla a ty novověké vlastně primárně sloužily k obhospodařování toho lesního masivu Kleti. A později i samozřejmě k různým vycházkám a tak dále. Tak, když se vydáte vlastně od Nového Dvora, tady je parkoviště jakoby dole, Vyšný je pak tímto směrem, tak už tady takhle v lesem, teď na tom nevidíme nic, jo, končí vlastně ty cesty, které ale šly dál a ty novověké cesty, tyhle vlastně zničily ty trasy. Jo, tady je pak místo skládky dřeva a my se vydáme tady tou naučnou stezkou společně nahoru. Tak a už jdeme a už tady vzadu, když se podíváte, tak bystré oko uvidí takové jako zvláštní rigoly a to jsou skutečně ty cesty. Jo.
Takhle vede ta cesta, jeden, druhý. A když si do toho stoupnete, tak opravdu některé jsou hodně vyježděné. Jak to vznikalo? A proč jich bylo tolik vedle sebe? To je dáno vlastně provozem. Tyhle ty úvozové cesty se nám dochovávají většinou v kopcovitých terénech, nikoli na rovině. A jak jezdíte a třeba i brzdíte, zároveň tam vlastně vlivem eroze a dešťů, tak se to neustále vymývá. To znamená, že když se zabahní ten jeden úsek, tak oni se mu vyhnou a vyjezdí vedle další. Jo, a takhle to vzniká, pak tam třeba spadne strom, takže takhle se vyjezdí za ty stovky let vlastně někdy i sítě desítek, které jsou vedle sebe, což je velice zajímavý. Takhle to vypadá. Jo, tady zase jeden úsek, druhý úsek, tady se to jakoby potkává, jsou různé jako i výhybny, kdy tady to tedy nebyly cesty pravděpodobně pro velké vozy, jo, možná tak pro nějaký trakaře a podobně, ale pokud budeme hovořit třeba o té zlaté stezce, tak tam byly skutečně místa vyhýbání se jednotlivých karavan. Takže tam je i vidět, že ta cesta se najednou rozdvojí, stejně jako když dneska jedete po polní cestě, tak občas bývá jako místo na vyhnutí. Takže to je v podstatě stejný princip. Takhle to vypadá, jo. To jsou impozantní, skutečně jakoby vyježděné trasy. Tady je zajímavý třeba příklad, tohle je ten bezejmenný potůček, který nám vlastně tou postupnou erozí oderodoval celý úsek té cesty. Tohle je původní středověká cesta, která ale postupně jako oderodovala tou vodou a vlastně splavila se do toho potoka a ten jí postupem, on teče pomalinku, ale jistě, takže ta voda má obrovskou sílu. Tak, tady se dostáváme už nahoře, tady je pak mimo záběr vlastně křižovatka u modrého obrázku. A tady vidíte zase, jo, ty cesty, které tam směřovaly, protože to je takové sedílko, které bez pochyby bylo důležitým křížením právě už ve středověku. Takhle jedna. A když si je spočítáme, tak skutečně míst jich je až 6 nebo 7 vedle sebe. Jo, takhle to vypadá. Ono to vypadá jako záměr, jak když se průmyslově sází stromy a vyrejou se rejhy, ale tohle je opravdu záležitost čistě dopravní. V podstatě jsme na takovým jakoby obchvatu, když to přeženu, obchvatu Prahy. Jo? Prostě to je několika proudá jakoby středověká dálnice. Tak, vlastně tady je modrý obrázek a ty cesty vedly tudy, takhle nahoru, oni teď zarostly, jak se vykácelo na holinu, takže tady jsou ty trasy, jako, které zarostly a směřovaly dál vlastně na to křížení. Tak, abychom si řekli něco o cestách obecně, tak jižní Čechy jsou specifické a úžasné tím, že právě pánové Kubů a Zavřel zdokumentovali zlatou stezku, což je vlastně v té centrální části Šumavy spojnice Pasova, Prachatic, Vimperka a Kašperských hor. To byly vlastně 3 větve, kdy z Pasova se dovážela do Čech sůl, která se těžila v solných komorách v Salzkammergutu, prostě v okolí Salzburgu a dalších míst a plavily se až do Pasova a odsud se transportovala do Čech právě přes Šumavu. Takže tady vidíme právě různé středověké cesty z toho úseku prachatického komplexu, což je tady v té části, což byla skutečně jako středověká nadregionální mezinárodní dálnice. Jo, to je taková jako D1 nebo D3 středověku a raného novověku. Vůbec tyhle ty cesty, třeba ta zlatá stezka, která tu fungovala, my víme už roku 1010, že pasovský biskup právě hovoří o výběru mýta na české cestě. Čili je to bez pochyby tahle ta větev, která do Prachatic je nejstarší. My se teď nacházíme někde v těch místech, ale tohle byly cesty opravdu prvního rázu. Vlastně ta přes Kleť je taková jako místní, regionální. Proti tomu tyhle ty cesty byly opravdu zajímavé a jako primární, důležité, obchodní, na tom zbohatly Prachatice nesmírně. Zajímavá otázka, když se tím člověk začne zabývat, v jakém období si myslíte, že ta cesta byla nejvyužívanější? Obdobím jakoby, jakým ročním období? Kdybyste se vydali na takovou cestu přes Šumavu?
A proč? Přesně tak. Je to zima, jo? Je to překvapivý. A jednak není bahno, a jednak to mělo ještě jeden důvod, protože z Pasova se dovážela sůl, ale z Čech se dováželo obilí. A vlastně z té české strany museli nejdřív to obilí vyprodukovat a pak ho teprve mohli transportovat. A ono to bylo velmi výnosný. Dokonce byly i nařízení, že ti sedláci, kteří transportovali třeba i ve vlastní režii to obilí do Pasova, mohli jezdit jenom jednou týdně. Protože oni jim začali pustnout ty polnosti. Oni se na ně přestali starat, protože to nebylo tak výnosné, bylo to moc práce, tak se dali právě na transport obilí a mnozí na tom zbohatli. Tak to jenom tak pro zpestření, protože o Zlaté stezce se dá vykládat několik semestrů, takže my to máme jenom tak jako takový zajímavý exkurs. Tak, tady zrovna máme, to jsou nálezy ze Zlaté stezky. Tady to vidíte, podkovy nejčastější nálezy, pak různé hřeby z těch povozů, protože tam skutečně jezdili i povozy, to byly široké cesty. Nejvýznamnější zastávkou na české straně bylo dneska město, tehdy vesnice Volary. Takhle to vypadalo. Jo, takhle si můžeme představit, samozřejmě ne tak honosně vybavené, možná v nějaké skromnějším provedení i to cestování třeba přes tu Kleť ve středověku. Jo. Tak. To jsou současní soumaři na Zlaté stezce v rámci oslav právě. Je to krásná pobídka ke spolupráci česko-bavorské, protože si myslím, že bychom všichni měli vždycky hledat ty věci, které nás spojují, než ty, které nás rozdělují. Tak, tady ještě několik odvážlivců. Tady je nějaký historický, tady máme historický snímek. Takovouhle včelu bych teda potkat nechtěl. Jo, ale takhle si můžeme představit, jsou krásný ty škorně. Špičatý. Ten chudák oslík, teda ten to táhne. Tak, no a teď se podívejme třeba na Moravu. Jo. Tohle jsou svazky cest, které se dodnes dochovaly. Jo. To jsou cesty, které obíhaly Brno, které se vyhýbaly Brnu z různých důvodů. Brno bylo někde tady. A tohle se nám dochovalo do dneška. Takže zase těch 6, který máme na Kleti, v srovnání s těma megadálnicema jsou opravdu jakoby chudý příbuzní, ale jsou moc hezké a jsou naše. Že jo? Takže na tom bych stavěl, ale opravdu tady vidíme tu enormní i dopravní zátěž středověku a raně novověkou, která se může dochovat. Tak. Kdybyste měli někdo nějaký dotaz, tak se klidně jako ptejte i v průběhu. Nakonec bude samozřejmě taky nějaký prostor. Takže my se přesuneme na ten kopeček, nenápadný. To je z cesty, když jedete z Chvalšin směrem na Prachatice, jako vy na Smědeč, tak se vám otevře, ona není vidět Kleť, ale těch několik pahorků a tohle to jsou Mlýnské vrchy, 814 metrů nad mořem. Tady vlastně už je hranice a začíná tam Boletický vojenský újezd. Tak, to je tady. Jo, takže když se tady vydáte směrem na Prachatice a objíždí se vlastně masiv té Kleti, tahle ta cesta, která tu dneska vede, je bez pochyby i pravěkou cestou. Jo, my jsme vlastně teď putovali tudy směrem, jo, překonávali jsme, tady jsou ty středověké komunikace, ale tahle osídlení staré pravěké na tom Chvalšinsku má úzkou souvislost právě s tímto místem na tom kopci. Dlouho jsem mělo za to, že ten kopec je prostě jenom kopec, že tam nejsou žádné doklady osídlení, až jeden student v rámci své diplomové práce tam dělal geologické vrty a z toho vrtu najednou vytáhl několik střepů pravěkých. Takže kontaktoval kolegy z Prachatického muzea, ty to hned jeli obhlídnout. Tak, tady to je, Mlýnské vrchy. Tady je pak Borová, tady se jede směrem na Brloch a tady tedy na Prachatice. Tady vidíme zase georeliéf z leteckého laserového skenování, takzvaného lidaru. A je to ten kopec. Je to kopec, který jako není úplně jako praktický na bydlení, i z hlediska pravěku, ale je tamtud úžasný rozhled. A to si myslím, že je hlavní důvod, proč v pravěku ti lidé tohleto místo vyhledávali. Vůbec Kleť je zajímavá v tom, že ten vlastní masiv, jak jsem říkal, máme odtamtud jenom jeden nález z vrcholu, ale tady vidíte, v zeleně jsou výšinná sídliště, což jsou místa
které jsou doložena archeologicky ty kopce, ale nejsou opevněné. A tady ty červený puntíky, tohle je třeba Dívčí kámen, Třísov, tohle o téhle lokalitě budeme hovořit, to je Hradiště u Ondře, nebo Kuklov se jí někdy říká, Stržíšek. A tady je síť vlastně výšinných sídlišť pravěkých, které se nachází, tohle je vlastně nad Vyšným, to je zaniklé, tam, kde je dneska kamenolom, tak tam původně bylo výšinné hradiště, tady několik dalších, zahrádka, další místa, která z nějakého důvodu prostě ti lidé v pravěku osídlili, protože si myslím, že to mělo jako důležitou strategickou funkci, zejména, že tady ta sídelní komora byla využívána velmi intenzivně. Tím, že spadá z části do vojenského újezdu Boletice, my o ní víme poměrně málo a na toto téma bude přednáška tady 25. listopadu, bude mít pan Jiří Havlice, právě se zaměří na Boleticku. Takže tomu tématu já se vyhnu a přenechám mu ho a my budeme hovořit o tomhletom kopečku. Tady je zajímavé totiž z hlediska dějin osídlení podívat se na klimatické oblasti. Toto je masiv Kleti, jo? Toto je vrchol Kleti a tady je vidět to Křemešsko je tady, tady je vidět Chvalšinsko a Kájovsko, jak tady je výběžek vlastně mírně teplého území a přesně to kopíruje to pravěké osídlení, jo? Tady Českokrumlovsko a oni už dál většinou nešli, tohle pak bylo tranzitní území, kterým procházeli, ale už tam nebydleli. Takže tady je vidět, že ta síť těch výšinných sídlišť jakoby dozorovala, hlídala tu sídelní komoru jižně od Kleti. Tak. Tady máme pak doklady z osídlení právě z doby bronzové, o které hovořím a ze které doby právě pochází ty nálezy se samotného vrcholku těch mlýnských vrchů. Tak, zase vidíme masiv Kleti a obkroužený spoustou doložených lokalit. Tady máme Chvalšinsko, nálezy ze starší doby bronzové, to je obrázek z té brožury Pravěk Blanského lesa, kterou zpracovali právě tým kolegů z Jihočeského muzea plus další kolegové třeba z Národního muzea, moc hezky, takže je tam fakt jako zajímavý přehled toho staršího osídlení. Tady vidíme, a to je docela zajímavé, často se dneska hovoří o různých jako ekologických katastrofách, přelidnění, a tady vidíme vlastně intenzitu osídlení. Tohle je vlastně časová linie a tohle je množství osídlených katastrů jako v jižních Čechách. A tady vidíme, že období mezolitu, lovci a sběrači, které máme ve velkém množství třeba na Lipensku, protože Lipno dneska, kde je vlastně vodní nádrž, tak tam se v pravěku skutečně nacházelo jezero. Takže to my víme díky geologickým průzkumům. A na březích toho jezera máme několik, možná i desítek lokalit, kde se nachází prostě takové zajímavé kamenné artefakty, kterým se říká mikrolity, a jsou to malé úštěpky, které sloužily jako ostří nástrojů právě těch mezolitických lovců a sběračů. Tady vidíme, když přišlo zemědělství, tak jižní Čechy přestaly být jakoby intenzivně osídlené, pak postupně v pozdní době kamenné a pak v době bronzové nastal obrovský jako boom osídlení. A dokonce máme i z České republiky z některých míst doložené skutečně už první ekologické katastrofy výrazného odlesnění území v době bronzové. A to jsme v době zhruba před 4000 lety. V době, kdy už teda pyramidy stály v Egyptě, ty byly někdy 2500, ty nejstarší se stavěly, a u nás prostě už jsme jako drancovali, plundrovali docela dost. Jo, ta doba bronzová je vidět a to osídlení, o kterém hovořím, které je na Mlýnských vrších, se nachází právě v tom nejintenzivnějším období nejintenzivnější osídlení. Protože potom ta intenzita zase klesá. Ta doba bronzová byla v tomhle velmi jako zvláštní. Tak, co my víme o tom? V roce 2002-2003, čili zhruba před 20 lety, povrchovým průzkumem a následnou zondáží bylo zjištěno celkem 480 kusů keramiky právě z toho vrcholu a ze sedílka kousíček pod vrcholem. Čili to je vidět, že to osídlení bylo opravdu jako souvislé, nejsou to jednotlivé nálezy, jich tam opravdu poměrně dost, takže z nějakého důvodu tam sídlili asi delší dobu.
tehdejší obyvatelé. To stáří zhruba 1800 až 1650 před naším letopočtem. Mají oko, to zase jako opravdu archeologické datování neumím podle keramiky takhle příliš přesně to zařadit. Ale je to zajímavé, že je to nejvýše položené vlastně sídliště v celém regionu. Tak v té době například paralelně existovalo výšinné sídliště u toho Vyšného, jak jsem hovořil, na místě dnešního kamenolomu, a třeba velké hradiště na Dívčím kameni, které se nacházelo vlastně v místě současného hradu, který víceméně zničil to původní hradiště. Z toho hradiště se dochovalo několik depotů nádherných artefaktů bronzových, jsou vidění v Jihočeském muzeu v expozici. Takže doporučuji, ta expozice je moc hezká a jsou tam právě hodně nálezy z Českokrumlovska. No a stejné osídlení, protože oni nebyli v nějaké neosídlené krajině a na kopečku, ale skutečně podél Chvalčenského potoka to osídlení bylo poměrně intenzivní a víme o něm ze sběru a bylo tam nalezeno řada depotů bronzových nástrojů, hřiven, žeber, čili polotovarů bronzových. Je to nesmírně zajímavé, že Českokrumlovsko v té starší době bronzové se vyznačovalo jako velikánskou koncentrací těchto nálezů pokladů, kterými říkáme depoty. To znamená, že tady muselo být nějaké obchodně zpracovatelské celý komplex osídlení při cestě vlastně z té solné komory rakouské směrem do středních Čech. Takže trošku žertovně říkám, že Českokrumlovsko mělo dva takové nejdůležitější body ve své historii, a to je starší doba bronzová a potom období Rožmberků. A nechci říkat, že pak už nic, jo, ale pak už ten význam v rámci republiky nikdy nebyl tak vysoký. Jo. Ale opravdu tohle jsou jako pozoruhodná období. Ono je jasné, že když lidé lezou do kopců, tak většinou tam lezou, když je doba jako neklidná. Jo? Když je potřeba mít přehled o okolí. Já si myslím, že většina těch míst na těch kopcích byla opevněná, jo? Ale nějakou třeba palisádou dřevěnou, která do dneška nedochovala žádné stopy. A je to místo, kam se lidé třeba stahovali, když bylo opravdu ouvej, když táhli krajem prostě nějaké bandy nebo vojska, těžko říct, jak to nazvat v době bronzové. Ale co je důležité a co jsem zmiňoval, a to se nevylučuje i s tím neklidným obdobím, odtamtud je jako nádherný rozhled. Když si představíme, že ten vršek byl třeba odlesněný, tak skutečně vidíte celou část toho Chvalšinska směrem jižním a severním, potom celý masiv Kletě, a pod tím vedla opravdu obchodní cesta přes Šumavu už bez pochyby od pravěku. Tak, co se tam našlo? Srdce archeologa zaplesá, většina lidí si odplivne, že jo, ale když najdete takové lekos jako s krásnou zdobenou, s páskou, já je tady sebou nemám, ale v expozici tady u nás byste určitě viděli tyhle ty nálezy. Tohle je v podstatě odpad, to je kuchyňský odpad. Jo? Takže to byly takové soudkovité nádoby, v nich se třeba vařilo, jo? A z nich se pak konzumovalo. Máme představu, že samozřejmě ta keramika, ale většina věcí byla ze dřeva. Až do novověku většina věcí z domácností, a to známe z etnografie, bylo ze dřeva a to se nám většinou nezachová, pokud to není nějaké vlhké prostředí. No takhle těch zlomků, jak jsem říkal, bylo přes 400. Tak, jak to tam vypadá? Dá se zase dojet autem na úpatí a můžete si to vyšlápnout, nevede tam žádná teda značená cesta, ale pro houbaře, případně borůvkáře moc ne, ale pro houbaře to je. A když se vysápete takhle nahoru, to je vlastně chronologicky, jak se jde nahoru, nevypadá to úplně jako po hostině, ale tady už jsme téměř nahoře. No a tady je vidět, že prostě ten plácek tu byl. Zajímavá je tahle ta skalka, která prostě v romanticích bude evokovat nějaké obětiště, protože jsou tam takové dva jako vrcholy. Na druhou stranu je vidět, že člověk tady jako působí už mnoho tisíc let, takže tady nahoře se nikdy větší archeologický výzkum nedělal, on se dělal na tom menším úpatí, taková mikrosondáž, ale tohle je skutečně vrcholové skalisko, které k čemu sloužilo, nevíme,
ale každopádně člověk tu byl přítomen. Jo, takhle vidíme výhled, tady je někde zhruba kleť za tím stromem, tady takhle pak čouhá jako by borová, kleť je mimo záběr a na druhou stranu, jo, zase pohled, tohle už je vlastně boletický vojenský prostor, jo, a ty zaniklé vesnice a osídlení tady i v těch částech, čili opravdu ten rozhled je impozantní. Tak. A poslední místo, na které se spolu dneska vydáme, to je místo, které asi budete znát, kdo to znáte trošku na Brložsku, protože je i na turistické trase, všichni znáte asi Kuklov a tohle je nedaleko, ale zkusíme si ho dneska trošku zasadit do nějakého širšího kontextu. Přesunujeme si tedy sem na vlastně severozápadní výběžek masivu kleti. Tak, my jsme byli teď tady, na tom výšinném sídlišti na Mlýnských vrších a teď se podíváme na sídliště, nebo na raně středověké hradiště u Ondřeje. Někdy se nazývá taky Kuklov, to je celkem jedno, protože původní jméno bylo zcela jistě úplně jiné, samozřejmě netušíme, protože to je lokalita, která se jako drtivá většina všech nikdy neocitla v nějakých písemných pramenech, čili my neznáme původní jméno. My vlastně z těch jmen tady známe jenom kleť. Jo? Plus pak z té listiny několik dalších vrchovů, jako Bulový, Buglata, Bulový, pak nějaké názvy potoků a všechno to jsou pak jakoby názvy až novější. Tak. Tohle je ten ostroh. Vlastně tady máme Brloh a tady je pak silnice směrem na Kuklov. A tady je pak i turistická trasa, je tam i informační cedule, je to docela jako hezky označené místo. Tady máme zase digitální reliéf a tady už vidíme na tom digitálním reliéfu linie těch opevnění toho hradiště. To hradiště je zhruba z 9. století, čili před vystoupením a hegemonií vlastně Přemyslovců ve středních Čechách, kdy v rámci Čechy byly rozděleny pravděpodobně na nějaké menší, neříkám knížectví, ale území, které ovládali místní vládci. A tady pravděpodobně bylo jedno ze sídel místních vládců tady v okolí Českého Krumlova. Tady máme takovou schematickou mapičku od Jiřího Frelicha. Tohle je vlastně to opevnění. Tady máme Kuklov. Tomuhle se taky někdy říkalo Žižkovy valy, protože samozřejmě když se našlo v novověku opevnění, tak buď to bylo z 30leté války nebo po Žižkovi a Žižka byl vždycky populární, že jo, v 19. století zejména. V Trocnově by mohli vyprávět. Jinak vřele doporučuji návštěvu Archeoskanzenu, kdo jste tam ještě nebyl, takže to opravdu stojí za to i v rámci jako střední Evropy je to moc pěkný počin. Tak, tady se nacházíme. Problémem téhleté lokality je, že tady teče Křemešský potok, který svého času během toku, než se vlil do Vltavy, asi 3krát změnil jméno. Nejdřív byl Křemešský, Brložský, takhle se přejmenoval. Dneska se už teda domluvili, že každá obec chtěla mít svůj potok, že samozřejmě. Takže dneska už to je jeden název, což je taková jako perlička. Takže tady to převýšení je pěkné, jako impozantní. Ale tady, vlastně když stojíte tady, tak to hradiště je pod váma, což teda z nějakého fortifikačního hlediska opevnění, jo, je dost jako nevýhodné. Když jdete na hrad z kopce nebo na hradiště, tak to vždycky nevěstí nic dobrého teda mezi náma. Tak, ale jinak to je místo velice pěkné. Tady je zajímavé vidět, že tomuhle se říká Akropole. Pravděpodobně tady můžeme hledat nějaký dvorec nebo sídlo místního pána, velmože, těžko jak ho nazvat, protože v písemných pramenech, jak říkám, se neodrazil. Tady bylo předhradí. A tady vidět, že tohle předhradí je tam přiděleno až jako později, protože je vidět, že to je tak jako aditivně přidané, jo, když se rozšířilo osídlení nebo bylo potřeba posílit to opevnění, protože tady odsaď se jde vlastně po rovině a tady dokonce z kopce. Jo. Nicméně, když se na to místo podíváte a podíváte se i na ty hradby, tak tam zaujme velké množství kamene, které tam je využito. Tak, tady máme různé nálezy, protože tam archeologický výzkum probíhal v létě 1968, chvilku před tankama. Teda chlapci z Národního muzea, mladí,
si tam vyjeli udělat výzkum a tyhle nálezy jsou uloženy v Národním muzeu. Tady je jedna velká zajímavost a je tohle. Tohle je zlomek skleněného náramku, ale výrazně staršího z doby laténské. Čili jestli si někdo udělal třeba výlet z Opida Třísov sem, a nebo naopak v tom raném středověku někdo šel na Třísov a třeba tam našel ten nález, protože to sklo se tam taky pravděpodobně vyrábělo. A to byl opravdu hit, jak dneska jsou různý ty Pandory a tyhle ty jako, tak tehdy byly skleněné a švartnové náramky. To byl prostě hit, to musela mít každá dáma, neskoli možná i páni, nevím. Jo? Takže tohle byl velký hit, anebo to může být ojedinělý doklad jako osídlení právě v době latenské, právě i na tomto místě, ale je to, jak říkám, ojedinělý nález, žádná další keramika, ani jiné nálezy z doby latenské se nám nezachovaly, takže drtivá většina je takhle krásně zdobená vlnicí, různými hřebenovými fichy, to je klasické pro tu dobu slovanskou nebo raně středověkou, jak se tomu říká. To kdybyste něco takového našli, tak prosím přineste. Jo? Budeme rádi, srdce archeologa zaplesá, moje rozhodně. Zajímavé je třeba, když najdete takhle střep s tou dírou. Jo? Oni většinou, když třeba byli velmi šetrní, a to je až třeba do 19. století, a ten hrnec prasknul, to jsou reparační otvory. Oni když jim prasknul ten hrnec a nerozpadnul se, tak oni vyvrtali prostě 2 díry na té straně praskliny a zdrátovali, případně nějakou houžví to stahli, aby se jim to úplně nerozpadlo. Jo? Takže tohle je přesně doklad opravy keramických nádob. V novověku se drátovalo, že jo, to v podstatě bylo něco podobného, ale jak je vidět, a ty doklady jsou ještě už i z pravěku. Jo? Takže šetrnost a vlastně cirkulární hospodářství není nic nového pod sluncem. Tak. Takhle vypadal třeba zase jiný přeslen. Jo? Tohle máme raně středověký. To je v podstatě, nemlich to samý, je to normální, běžná součást domácnosti. Často se nachází třeba i závaží z tkalcovských stavů. Jo? Takže domácí, většinou teda dámy asi tkaly, protože jsou bez pochyby šikovnější a trpělivější než pánská část jako společnosti. Že? Vím to teda od sebe. Jo? Takže a zase krásná výzdoba těch vlnic a hřebenových vpichů, typická právě pro takové, tohle hlavně 9. století našeho letopočtu. Tak, tady máme přeslen. Tak, jak si představit to opevnění? Tady to není tedy rekonstrukce opevnění tady přímo od Kuklova, tohle, ale ten systém. Oni v raném středověku vlastně nestavěli na maltu. Na maltu se stavělo u nás, nejstarší stavby na maltu jsou třeba na Velké Moravě, což je právě to období, ze kterého je to hradiště, třeba kostely, nejstarší kostely, ano, jsou stavěné na maltu, ale to opevnění se stavělo na sucho a zpevňovalo se břevny, tady se přihrnula takhle hlína a zvnějšku to vypadalo jako masivní hradba, ale bylo to vlastně dřevohlinitá konstrukce, která měla nevýhodu, když vám tohle to schnilo, tak se to krásně rozpadlo. Takže muselo se to často opravovat a z toho vlastně, když tohle, co se rozpadlo, tak z toho jsou ty dnešní valy, které tam jsou. Že ten val je vlastně destrukce té původní hradby. Tak, tady máme různé pokusy o rekonstrukci. Tohle je ze Staré Kouřimy, tohle je třeba zase ze středočeského Klučova, jak si to můžeme představit. Příkop, tady nějaká palisáda předtím, jo, dřevěná hradba a tady ta je vlastně ta vnější kamenná plenta a tady ten dřevohlinitý násep. Tak, co my víme? My to moc nevíme teda, jo, přiznám, ale to, co vám tady řeknu, vlastně by se dalo napasovat na spoustu hradišť, kterých v rámci Čech jsou stovky. Existence se neodrazila v dobových písemných pramenech, škoda. Velikost zhruba 2 hektary, akropole 2 přehradí, to jsme si ukazovali. Opevnění místě dosahuje až 2,5 metru výšky, což je jako impozantní na to, když si vezmete, že to je vlastně rozpadlá věc, tak ta hradba původní mohla mít třeba 4 metry. Jo, tak jenom
kubatura těch kamenů, té zeminy, toho dřeva, kolik se zpracovalo, tak to vyžadovalo prostě nějakou nemalou komunitu, která se podílela na té výstavbě. Jo? To jsou obrovské objemy, které nám třeba dneska nepřijdou. Čili tady kolem bez pochyby bylo vesnické osídlení, protože tohle je hradiště. Jo? Málo kdy to hradiště fakt jako je z kopce. No. Takže tohle opravdu se jim úplně nepovedlo, ta výběr té lokality, no, ale asi nebyl výhodnější staveniště pro ně. Jak říkám, 1968, léto, Jiří Neústupný, Miroslav Slabina a Václav Chocholoušek. To není ten Chocholoušek, to je jiný Chocholoušek. A položili 3 sondy a nezkoumali tedy opevnění, ale doložili bez pochyby, a to je zajímavé, jednak osídlení z 9. století a jednak, že patrně došlo k zániku toho hradiště násilně požárem. Čili protože tam našli spoustu přepálených kamenů a sídlištní objekty a hradba byla zničená požárem, čili pokud nebudeme počítat s nějakou globální katastrofou, jako přírodní, že uhodil blesk, schořelo, tak pravděpodobně nějaký vojenský konflikt. A to je ta věc, která je asi na tom nejzajímavější, protože my vlastně nevíme, kdo zlikvidoval tyhle hradiště a těch hradišť bylo po Čechách velké množství. Zkusme si nad tím společně zamyslet. Tady máme vlastně jihočeská raně středověká hradiště, která existovala předtím, než se Přemyslovci vlastně koncem 9. století ujímají hegemonie v těch středních Čechách. Jo, to je dávno před svatým Václavem, to je třeba 50-70 let před svatým Václavem, tak tady od nějakého 9. do půlky 10. století je systém hradišť, zvlášť třeba tady ta velká koncentrace na Strakonicku, tady jsou Strakonice dnešní, ale my hovoříme o tomto hradišti Kuklov, neboli u Ondřeje. Branišovické hradiště na Malši možná taky znáte, a tady je pak taková zajímavá lokalita Jáma, to už je okres Prachatice, ale je opravdu ve vysokém, to je na skále, tam opravdu ty lidi musela zahnat velká nouze tehdy. Jo, takže, ale problém je, že my opravdu z písemných pramenů nevíme téměř nic. Ale důležitá je tahle lokalita Němětice, tady v povodí Voliňky, Němětice, Libětice. To jsou 2 lokality totiž, kde hlavně na těch Něměticích probíhal rozsáhlý archeologický výzkum a ten nám doložil nesmírně zajímavou věc, která se v rámci Čech ještě nikdy nepodařila zachytit. A to je doložení pravděpodobně vpádu staromaďarských kočovníků. Protože tam se našlo kolem 100 z těch šipek ze šípů. My víme, že Maďaři většinou útočili tak, že prostě zasypali toho nepřítele salvou šípů, protože byli velmi jako pohybliví, jako nájezdníci, takže oni útočili, pak fingovali ústup, ty armády se za nima pustily a oni se na těch koníkách otočili a začali střílet, což Evropani nikdy neuměli střílet na koně jako zpátky. A to byli specialisti nejenom Maďaři, ale předtím Hunové, jo, všichni tyhle ty chlapi, co přišli tam z toho Dálného východu, z při Černomoří. Takže tady na té lokalitě to bylo malinký hradišťátko, který už bylo sice osídlený v době železný, ale my víme, že prostě zaniklo požárem někdy kolem roku 900 na přelomu 9. a 10. století, stejně jako to hradiště u Ondřeje. Jo, Nemlich to samý. No, ale tady skutečně jim se říká rombické šipky, jsou typický pro ty starý Maďary. My víme, že ty Maďaři vyvrátili Velkou Moravu někdy kolem roku 903, 905. Proč by si nemohli udělat výlet do jižních Čech? A teď je otázka, protože oni plundrovali i v západní Evropě, čili přes Čechy pravděpodobně přešli nebo šli po Dunajím a možná si odskočili i do jižních Čech. To je první varianta, anebo oni se taky rádi nechávali třeba najímat. Jo, prostě jako nějaké různé jako mafie se nechají najmout na někoho, tak možná si je třeba nechali najmout nebo domluvili se s nimi středočeští Přemyslovci, že by potřebovali vyčistit jižní Čechy, dali jim nějaký prostě obnos a oni vylikvidovali místní hradiště, nevíme. Samozřejmě ta fantazie může jako být velmi, velmi bohatá. Nicméně ta fakta jsou taková, že 100 šipek, což je jakoby tím, že se prozkoumalo jenom menší část toho hradiště, velké množství, skutečně tam jsou dochované i lidské oběti, třeba v domech, který schořel, tak tam prostě nějaký obyvatel zůstal. Bylo to náhle, rychle a totálně asi zlikvidované hradiště. To znamená, že můžeme si představit, protože taky lehlo popelem, že
to hradiště u Ondřeje možná skončilo podobně, nevíme. Odtamtud tolik nálezů, respektive ty šipky nemáme, ale to je dáno tím, že ten výzkum byl opravdu malinký. Tenhle ten výzkum, tady vidíme v 80. let řadu sezon, pan doktor Michálek tady ten výzkum prováděl a ty nálezy jsou velmi zajímavý. Tady to je to hradiště u Němětic a tady kousek směrem na Strakonice, na tom kopci je Libětické hradiště a tam se dochoval tenhle ten zlomek, což je typický keramický tvar, staromaďarský, takový jako kotlík. Jo? Čili všechno to dává docela smysl. Tak. Tady vidíme původní přemyslovskou doménu ve středních Čechách a tyhle ty černé mušince, to jsou hradiště, které vlastně existovaly před vznikem českého státu, než ty přemyslovci se rozšířili do všech částí Čech, někdy za Boleslava, že jo. On zavraždil Václava 935 a hned potom následovala ta expanze do celých Čech. Jo. Takže jestli to byli přemyslovci, nebo Maďaři, nebo spolupráce, nebo to byla nějaká lokální šarvátka, nevíme, ale jak říkám, tady to pravděpodobně čistili Maďaři, teda, no. Protože ty doklady máme skutečně i hmotné. Tak, tady to je hradiště u Ondřeje. No a ve chvíli, kdy všechna ta hradiště byla vyvrácena, tak přemyslovci zakládali, a to je zajímavé, úplně nová, třeba o kousek dál. Jo? My třeba víme, že pravděpodobně hradiště tady na Malši, o kterém jsem hovořil, bylo nahrazeno hradišti v Doudlebském. Ty Branišovice byly vyvráceny a krátce na to vznikají Doudleby. A další hradiště nové přemyslovské už jsou Netolice. Zase Prácheň, Bechyně, Chýnov. Jediná lokalita v jižních Čechách, která má neuvěřitelně dlouhou kontinuitu několik set let, je Bechyně. To je zvláštní, protože žádný jiný hradiště. Tam už sídlili Keltové. Jo, je tam doložený i starší osídlení. Ta Bechyně byla využívána pořád. Jo, bylo to pravděpodobně tak výhodná strategická poloha, že přetrvala ta staletí i ty přemyslovci, kteří prostě vyvrátili to hradiště a naschvál oni nezakládali na tom místě. Oni si ho založili kousek dál, aby jasně oddělili, teď začíná, přátelé, úplně nová éra, teď jsme přišli my a prostě budete nás poslouchat. Pravděpodobně, to je naše představa, jo. Ale je to tak možné a i v písemných pramenech náznaky tomu odpovídají. Tady je vidět, že v té době samozřejmě ty přemyslovci měli 22 správních center, vznikala takzvaná ta hradská organizace, měli i samozřejmě opevněná místa nižšího řádu, různá jako celnice, různé dvorce a tak dále. Jo, takže tady máme zhruba 87 hradišť z toho přemyslovského období, ale z toho staršího období jich je násobně víc. Oni prostě zredukovali ty počty výrazně. Tak. Abychom si udělali takovou teda neslavnou, to já vím, že na pěkný večer tohle není zrovna pěkná iluminace, jo? Tato usekávání hlav, ale tohle je prostě raný středověk. Jo? To násilí bylo dost jako časté, ale je zajímavé, že v těch archeologických pramenech se nám málo kdy podaří doložit skutečně nějaký násilný zvrat, násilné převzetí, které bychom mohli spojit s nějakým konkrétním písemným pramenem. A k tomu je zajímavý jeden archeologický výzkum na hradišti Budeč na okrese Kladno. My víme, že na Budči vyrůstal svatý Václav. Známe to ze svatováclavských legend. Měl ho tam učit kněz Učeň. To už jak nemenoval, že jo, to je prostě Učeň. Jo, prostě to je zase fabulace trošku pozdní, ale je dost možné a velmi pravděpodobně, že ten svatý Václav tam skutečně vyrůstal jako dítě, jako na jednom z pobočných hradišť. To hlavní centrum bylo samozřejmě Praha, ale pak další, jak Mělník, Lštění, právě Budeč, Tetín, to byly hradiště nižšího řádu, z které spravovaly tu středočeskou doménu. A tady je zajímavé právě to, nacházíme se tady, že jsme se přesunuli do středních Čech, protože tam se podařilo doložit masakr, raně středověký masakr, který pravděpodobně
souvisí se změnou vlády na tom Přemyslovském stolci. Je to interpretace, ale myslím si, že docela pravděpodobná. Tohle, byl jste někdo na Budči? Jo, jinak je to moc pěkná lokalita, je tam nejstarší stojící kostel v Čechách. Jo, prosím vás, ten, jo, protože jinak úplně nejstarší velkomoravský kostel se nenachází teda v Čechách, je hned už na Slovensku, jo, kostel svatý Margity, to je skutečně stojící velkomoravský kostel, dlouho se o něm nevědělo. A tohle je jediný prostě nejstarší kostel v Čechách, jehož partie té lodě, je to rotunda, je skutečně raně středověká, pravděpodobně tedy z toho konce 9. století. No a tady mimo to hradiště se nacházelo prostě pohřebiště a za chvilku si ukážeme ten nevábný pohled, co tam archeologové objevili. Je to lokalita na Týnici, jo, tady přesně výzkum těch dvou kostelů, tady kostel Petra Pavla, tady další, tady vypadá, když přistával pták Noh, a to jsou sondy archeologické. Jo, takže se snažili zjistit rozsah osídlení a tak dále. Tohle je Akropole, ta nejvíce opevněná část. Tady byl Přemyslovský dvorec, tady někde vyrůstal ten Václav pravděpodobně. Jo, a měl tam družinu, která o něj pečovala, o jeho bezpečnost, o jeho prestiž a tak dále. No a tady vlastně archeologové objevili svědectví prostě násilného převzetí moci. Moc nám to nesedí do české holubičí povahy, jo, ten masakr. To je teda ale výplod 19. století holubičí povahy. Jinak Friedrich Barbarossa, když se snažil ovládnout ve 12. století severní Itálii a potřeboval zmasakrovat Milán, koho si myslíte, že si pozval? Čechy. Skutečně Češi byli elitní bojovníci ve všech dobách. Věřím, že i v dnešní době bychom to dokázali. A skutečně on si je pozval, protože byli takový hodně jako divoký, jo, Češi. Takže prosím vás, holubičí povaha nemůže být vzdálenější od pravdy. Tak, budu se snažit vám to doložit. Tady jeden nešťastník. Takže tady máme to pohřebiště, které je mimo to hradiště, čili jako je vidět, že to je jako pohřebiště nižšího rázu, nějaké místní komunity zemědělského zázemí toho raně středověkého hradiště. Původně tam bylo sídliště, jo? Protože tahleta jáma to je původně jako suterén zemljanky nebo zemnice a teprve později, když to sídliště zaniklo, tak se tady začalo pohřbívat. Jo? Tady vidíme těch pohřbů, tam jsou desítky, původních byly bez pochyby stovky. Ale v tom sídlištním objektu najednou, co víme, jo? Archeologický výzkum v 80. letech, pan doktor Krutina, prováděl za Archeologický ústav v Praze a najednou objevil tam v tom sídlištním objektu hromadný hrob, který byl důsledkem jako jednorázového masakru. Je to doklad nejrozsáhlejšího raně středověkého násilí v Evropě. Je to opravdu unikátní věc, protože my to známe z písemných pramenů. Jo? Prostě jak se měnily ty jako různé mocenské kliky ve Franské říši i v Přemyslovské říši. A tady máme jeden takový nešťastný doklad. Ten hromadný hrob byl vlastně vyhloubený do opuštěné zemnice, čili prostě nějaký rozpadlý objekt. A je zvláštní, nebo je doloženo, že ta těla tam byla umístěna jednorázově. Jo, prostě klasický masový hrob, kterých prostě z novověku známe tisíce z Evropy. Po 2 světových válkách a i současné válce těch jenom přibývá. A tohle je vlastně jeden z nejstarších dokladů. Je zajímavé, že tam byli pohřbeni už ve vysokém stádiu rozkladu, čili oni tam leželi mnoho týdnů. Ty kosti byly okousány divokou zvěří. To je všechno doložené z těch kostí. Byla nepohřbena. Bylo tam 33 až 60 jedinců. 33 lebek se našlo. Jo? Čili víme minimálně 33. Ale problém je, že k těm lebkám každé tělo má nárok pouze na 2 stehenní kosti. Jo? Takže stejně tak jako každý z nás. Takže podle množství těch jako unikátních kostí se dá stanovit, že tam bylo 33 až 60 jedinců. Ale všechno to byli chlapi, mladí, silní chlapi, zdraví,
s výraznými svalovými úpony, čili to byli elitní bojovníci, bez pochyby. Část mužů nebyla místního původu. To se zase díky rozboru kostí dá určit podle toho, co jíte, tak se vám to ukládá do kostí a ta místní komunita má nějaký profil, třeba chemický. A tyhle ty měli úplně jiný. My víme třeba, že ti výtečníci, kteří uškrtili svatou Ludmilu, že byli Severani, takzvaní jako vikingové. To je totéž. Jo? Prostě to byla... A oni se nechávali najímat v Konstantinopoli, evidentně i v Evropě, v západní. Jo? Takže asi i v Přemyslovském státě my nevíme přesně, odkud byli. Možná postupem nějakých exaktních přírodovědeckých metod se to jednou dobereme. Ale byli to jednoznačně cizinci. Násilná smrt, sečné rány, dekapitace, čili vlastně popravení, useknutí hlavy. Víme, že byli svázaní v době smrti a byli zbaveni oděvů. Jo, nejsou tam dochovaný žádný zbytky jako kovový zápony. A tenhle masakr, my víme, archeologicky se udál někdy mezi lety 930 až 990. Ten rozptyl je velmi široký, protože těch datačních možností u nahých mrtvol moc není, takže se to datuje podle těch hrobů kolem. A zkusme se zamyslet a posunout to jako vlastně k interpretaci nějaké události. To už se jako dostáváme mimo tenhle interval, ale v rámci kontextu toho raného středověku. Takhle to vypadalo. Jo? Tohle je původní suterén toho objektu a tohle je výplň vlastně, kam byly naházena ta lidská těla. Tohle je vlastně pohřebiště, které tady bylo a oni mezi tím tam vykopali tu díru a naházeli tam ty neboštíky. Takhle to vypadalo. Jo? Tenhle pán, to je nějaký místní strejda, teda brigádník. A tohle jsou všechno ty chlapy, jo, v téhletý díře. Bez hladu a skladu, naházený, rozvlečený různýma zvířatama, vohlodaný. Můžu se na něco zeptat? No. Jako vlastně takhle říkáte, že tam byli naházený no. a že byli popoucaný po zvířat, tak proč je vlastně vůbec používali z nějaký epidemie třeba? Určitě. Jo? No víte co, my se k tomu dostaneme teď přesně v tuhle chvíli, kdy interpretujeme ten nález a ono to pak začne dávat smysl. Jo, protože takhle to je opravdu jako šílený masakr. Tady to vidíte, jo, ty těla, hlavy, useklý hlavy, tam vidíte seknutí prostě na těch obratlech, kde byly skutečně popravený. Jo. To není z boje, to se vám nestane v boji, vás useknou ruku. Takže, a ty chlapy, mnozí, měli zhojený sečný rány na sobě. To znamená, že to byli bojovníci, kteří prošli bojem a přežili. Jo, tohle už teda nerozchodili. Tak, takhle to vypadalo dál. Já se omlouvám, že takhle večer zrovna končíme tímhle, jo, ale tohle jsou počátky českého státu. Mimo jiné teda. Jinak vlastně prosperita českého státu je založena na obchodu s otroky. To je fakt. Jo, Praha byla jedním z největších tržních míst pro obchod s lidmi. V raném středověku bez pochyby. A svatý Václav i pak svatý Vojtěch se proti tomu vymezovali, ale v podstatě ta ekonomika na tom stála. Tak tady přesně vidíme, jo, nezhojené sečné rány. Zhojené sečné rány. Jo, do hlavy dostal a přežil. Jo, protože tady pak vidíme různé další antropologický rozbor, z těch lebek nebudu pouštět jako tolik, už jich viděli dost. A interpretace nálezu znova, to je dobové vyobrazení. Dekapitace, prostě useknutý hlavy. Tak, hromadný masakr zmasakrovaných bojovníků knížecí družiny, pravděpodobně to byla skutečně vojenská posádka z Butče. 60 chlapů, což je silná vojenská posádka. Jo, když si vezmete třeba, to je opravdu hodně. V neklidných dobách třeba na hradě, vrcholně středověkém hradě Dívčí Kámen, bylo kolik si myslíte zbrojných mužů? 15? 24 jich tam bylo. V neklidné době. Protože Amerikové byli hrozně šetřiví, jo? Takže v klidných dobách jich bylo třeba 10. Jo, každý měl, ještě se střídali u toho. Jo? Takže 24 chlapů hlídalo hrad, tohle bylo větší. Takže když si představíte 60 plně ozbrojených chlapů, to už byla nějaká síla v raném středověku. Takže byla to vojenská posádka Butče, ale proč a kdo je zmasakroval? Bylo jich zhruba tedy 60, jak jsme o tom hovořili, a buď to mohlo souviset prostě s nějakým dobýváním a ovládnutím Butče, a tohle je vlastně doklad pozdějších jako poprav těch, co přežili.
zlatodobývání, ale pravděpodobně to souvisí s rokem 935. Ve Staré Boleslavi dochází k vraždě svatého Václava, tehdy ne, tedy ještě svatého Václava. On nevraždil Boleslav, ale některý z jeho nohsledů. Boleslav byl mnohem menší a slabší, to víme z antropologických rozborů. Václav to byl udělaný chlapík, který byl minimálně o hlavu větší. Čili ten Boleslav, a víme to i z legend, se na něj vrhnul, ale nepřemohl. Zavolal si svoje družiníky a ty Václava zavraždili. No ale co se stalo? My do dneška nevíme a historikové se přou o to, jestli to byl skutečně záměr, nebo prostě rozhodně to nebylo to, co vyprávěl Palacký, že to byl odpor proti spolupráci Václava s Němci. Jo, to určitě ne, jo. To rozhodně ne. To už je nános 19. století a potýkání se s Němci, s tím německým živlem. Ale my nevíme, jestli to opravdu byla nějaký afekt vyřizování si účtu, nebo jestli to bylo promyšlené převzetí moci. Já si myslím, že to nebylo úplně promyšlené, ale prostě k tomu došlo. A teď oni věděli, že jim jde o kejhák. Protože ten Václav byl kníže, který měl své posádky v Praze a na všech hradištích, včetně Budče. To znamená, že oni věděli, že musí okamžitě obsadit všechny tyhle místa a vyměnit posádky a ty věrný buď to aby přešli na jejich stranu, nebo prostě zemřou. A pravděpodobně toto, co se na Budči objevilo, je doklad převzetí moci po tom roce 935 právě Boleslavem. Jo, prostě ta posádka se nevzdala a oni přijeli a zmasakrovali. Je pravděpodobné, že to ani nemusel ten sám Boleslav jakoby řídit, ale že přece jenom jedna klika se chce, protože přece jenom to bylo výnosné být blízko knížete, prostě kořist a tak prostě zajištěné živobytí a prostě likvidovali konkurenční bojovníky, vrhli se na ně pravděpodobně nečekaně a ti stávající pravděpodobně straníci, družiníci věrní Václavovi skončili v té díře. Jo. Je to pravděpodobná interpretace, ne 100%, bez pochyby, jo, ale myslím si, že to v tom širším kontextu dává smysl. Proč jsem to sem zařadil? Protože to jsou události, které my třeba u toho hradiště u Ondřeje nedokážeme zachytit. Ani archeologicky, ani historicky, ale prostě tyhle ty převraty vždycky byly násilné. Jo, takže jak to bylo tady zakletí, asi to nebylo tak dramatické, ale přece jenom to hradiště zaniklo požárem, takže se tam asi bojovalo a do dneška, když se projdete a ukážeme si to ještě na několika snímcích, tak tam vidíte hodně zarudlé kameny, které prostě byly propáleny ohněm. Protože jak to byla dřevohlinitá konstrukce, tak ona skutečně hořelo to dřevo a prohořelo a ten kámen často se až spekl dohromady, kdy v 19. století si mysleli, že se tehdy stavěly takzvané spečené valy, že to prostě ty naši slovanští předci dělali záměrně, aby to bylo jako pevné, že to spečou, ale on to byl druhotný efekt prostě zániku požárem. Tak, na závěr několik krásných pohledů z toho místa, ať zapomeneme na ty lebky. Doufám, že se vám o tom nebude zdát. Teda, jo. Proto pak se říká, že někdo ztratil hlavu, že jo? Tak jakože, no. Tak, tady vidíme vlastně pohled od severozápadu. Tady je to hradiště, jo? V tom krásném lesíku, ale vidíte, když se tohle snaží někdo dobít nebo vážně obléhat, tak s tím asi nebude příliš problém. Tak když tam jdete, je tam naučná nebo informační tabule, což je skvělé, v rámci naučné stezky Brložském, což je bezva. Chválíme místní akční skupinu, v rámci níž to pravděpodobně vzniklo. Tady vidíme vlastně linii opevnění, kterou přechází vlastně ta novověká cesta, která se zařezává do toho opevnění a vidíte velké množství kamenů, což není úplně typické. Jo, tady, tohle je vlastně relikt té rozpadlé hradby. Veliká kubatura, jo? To jsou tisíce a tisíce kubíků kamene, který se musel někde natěžit, navozit, kubatura hlíny a všechno pěkně ručně. Maximálně na nějakých jako vozíkách, ale žádná velká mechanizace se, myslím si, nekonala. Tady je zase vidět trošku takový jako hulvácký efekt při těžbě. Tohle je raně středověký val a ten pán s tím traktorem si vybral přesně tu cestu, protože se mu zdála jako fajn zpevněná. Tohle je prosím vás kulturní památka zároveň. Zákonem chráněna. Čili on, nevím, jestli to byl záměr, nebo byl jenom ten pán blbej s prominutím. Takže si rozjel takhle po tom valu, tady jsou vidět ty stopy a těžil.
Jo? Hezky se tam jelo. No. Jo, tady vidíme nepoškozený intaktní val, množství skutečně kamene, které tvořilo tu čelní plentu, která mohla být klidně takhle vysoká. Tady byl ochos a tady nějaký bojovníci, kteří ty příchozí zasypali šípama a tak dále, ale evidentně jim to nepomohlo. Tak, tady vidíme totéž vlastně zevnitř. Tady je plocha toho předhradí, tady současná cesta, linie těch valů. Tady to vidíme vytěžený, ty fotky jsou staré asi 5-6 let, takže nejsou úplně aktuální, takže už to zase zarůstá tady. Jo, ale tohle je obvodové opevnění. Ale tady vidíte vlastně ten terén, který se svažuje k hradišti, čili ono nevévodilo širokému okolí, ale z toho severu skutečně bylo jakoby v dolíku. Tady zase pohled z terénu. No a tady jo, zase množství kamenů, to je opevnění už té akropole, čili té nejvyšší části na tom skalisku. A tady je ta samotná akropole. Ono, kdybychom si odhlédli tady od toho, kdybychom vymazali tu vegetaci, tak tady je krásný výhled vlastně na Brložsko a celou tu kotlinu. Jo? Tady teče dole ten Křemešský potok, čili tady odsaď máte krásnou kontrolu nad celým tím regionem Brložska, který určitě v raném středověku bylo osídlený. A tohle bylo nějaké správní hradiště, kde se vybíraly daně a tak dále, protože to bylo vždycky primární, že? Daně až na prvním místě. Oni vždycky nemuseli být samozřejmě ve finanční podobě, jo? Účetní zaplesají, protože mimochodem nejstarší písemné doklady z Mezopotámie je účetnictví. Hliněný tabulky má dáti dal. Je to smutný, prostě při daňovém přiznání prostě už to děláme tisíce a tisíce let. Tak, tady je pohled potom do údolí toho Křemešského potoka, tady je to převýšení docela výrazné, ale jak říkám, na tu severní stranu už to taková sláva nebyla. Tak. Já vám děkuji za pozornost a pokud jsem vás zcela neunavil a ještě budou nějaké otázky, tak se prosím ptejte. Jinak vám děkuji, že jste přišli, moc si toho vážím v takovém krásném hojném počtu a budu se někdy těšit zase na viděnou.